vám to závidím. Fakt. Tak jo. Kdybychom někdy vzali to vaše Ferrárko, hele. No. Pár tady těch papírků a vyrazili večer do klubu, tak si myslím, že máme o zábavu postaráno. Jo, a jak byste to udělal, jako že byste se hodně opil, nebo tak já nevím. Ne, to bychom se spolu, nevím. Spolu bychom se vyžrali. Chcete vidět víc? Pusťte si stream.cz.